Ale nedávej to, než si to poslední přehraj a potom se to... Já prostě to hrát nebudu, já to nebudu hrát, ale. Hele, To jsi říkal, Martine, No. hrát úplně ve všem, Ale slíbíš mě, že si to nejdřív poslechneš, To víš, že jo. než zaujmeš postoj. Dobře, no. Děkuju. Rosto. To je video? Jo. Ježkovi, on chce! To tam dáme. On chce hrát ve všem, úplně ve všem. Já myslím, že to... Sextoly, že tam hrát musí. No, tak sextoly ano, sextoly jistě. To aspoň máme trošku nějaký. Tam jsou v žalmu, jsou... Ne, ale trochu. Ne, tam, jo, tam ty. No, ale on to jsou špatně napsaný osminy, ono to vůbec sextoly nejsou. To je jako, To nejsou, ale tak aby to vypadalo, že jo, trošku. já tomu rozumím asi jako god hip-hopu. To je jako, když vlastně žádný solo není, ale že to Hej, prostě ale tam hraje to je nějaký dobrá maník písnička. japonský na solo a evropskou kytaru, tak to tam prostě Mělo být stále mladé. Ale ty jsi nebo právě to? No to je farní. Jo, takhle. Že tak. Tak je to. To zase přijde. Člověče, nedělejte tak dlouhý, pak se zahltí Já server. to budu stříhat. Ale.